Integrovaný regionální operační program pro lepší život v regionech. V Pardubicích, na břehu řeky Chrudimky, se tyčí impozantní stavba od Josefa Gočára. V monumentálních mlýnech, které věhlasný architekt navrhl původně pro bratry Winternicovi, se přes 100 let mlela mouka. Nyní se celý areál mění v moderní pulzující čtvrť s novými byty, parkem a také galerií, nesoucí právě Gočárovo jméno. Celý projekt je skvělým příkladem spolupráce soukromého a veřejného sektoru v kombinaci s evropskými fondy. A právě za podpory evropských fondů byla vybudována Gočárova galerie, na kterou se dnes podíváme. Nacházíme se v Gočárově galerii. Gočárova galerie sídlí v bývalé hlavní budově automatických mlýnů v Pardubicích. A dá se říci, že vlastně prošla budova radikální proměnou a dnes v ní najdeme výstavní sály, knihovnu pro veřejnost, najdeme tady ale také depozitáře pro sbírky soch a plastiky, fotografie a obrazy. A také galerie disponuje akustickým sálem, kde je možné pořádat koncerty a divadelní představení a také edukačním ateliérem pro školy a veřejnost širokou. O významnosti projektu svědčí i fakt, že šlo o jednu z největších investic Pardubického kraje. Navíc na budově, která je národní kulturní památkou. Takže lze bez nadsázky říct, že exponáty zde nevisí pouze na stěnách galerie. Sama galerie je totiž tím největším exponátem. Naštěstí nad vším bděl jako supervizor svým ostřížím zrakem autor celého projektu architekt Petr Všetečka. A ten má s památkami zkušeností na rozdávání. Cílem bylo obnovit významnou památku, dílo Josefa Gočára, které je zároveň velmi výraznou architekturou, ale zároveň industriální památkou. To znamená, že to má svoje specifika. Tím místním specifikem bylo to, že tady už neexistovala v té době technologie vnitřní, mlynářská. To znamená, že nakolik jsme zvenku chtěli zachovat ten obraz té věci co nejvěrnější, tak vevnitř jsme se museli vypořádat prostě s tou novou funkcí a provést tady poměrně jako zásadní změny, které si myslím, že teprve vlastně z toho mlýna udělali galerii. V Gočárově galerii najdeme i kavárnu, infocentrum nebo zpřístupněnou vyhlídkovou terasu, ze které je možné se rozhlédnout po celém areálu a vidět další objekty, na kterých se pracovalo. O těch vám rádi povyprávíme zase v nějakém jiném příspěvku. Vybudování nové, moderní čtvrti v industriálním prostoru je ambiciózní projekt, který snese srovnání snad jen s areálem Dolních Vítkovic. Tak pokud to máte do Ostravy daleko, zkuste se stavit tady. Rozhodně nebudete litovat.